Dobrý den, jmenuji se Flery a mám zájem o vaši práci snů. Mám rád dobré jídlo, pití i zábavu. Miluji masáže a také mi nevadí pobyt v luxusním prostředí. Vysokou školu mám, i když v tomto případě nehraje roli, ale zároveň mám také vysoké nasazení při degustování 8 i vícechodového menu. Myslím, že pro tuto práci se hodím.